Tak přátelé, je úterý 7 hodin a já vám jdu povědět něco o psí sexualitě, psím libidu. Na téma, když má mozek v kalhotách a nep jaro přichází. Začneme tím, že pustím odpočet, abyste stihli dorazit a podívám se na dotazy, protože minimálně o jednom vím. Takže počítám odpočet a máte čas dorazit. Tak já vás ještě jednou zdravím, přátelé. Je právě 7 hodin a 1 minuta. A my jsme tady dneska nad tématem psí sexualita. K tomuhle tématu mě dovedlo školení absolventů nebo následující školení absolventů aromaterapeutického kurzu, který pořádám nebo který se dá sehnat. A já se vždycky snažím holkám to udělat nějaký zajímavý. No a tím, že přichází jaro a to je jaro období plný stresu a napnutých vodítek a plných kyblíčků, tak jsem si řekla, že to téma otevřu. Já jsem před časem měla už nějaké přednášky, ale tentokrát jsem to uchopila nějak ucelenějc i z toho mého aromaterapeutického pohledu. Takže já vám teďko pustím takový tutoriál video z kurzu, nebo z video přednášky, nebo já nevím, co to je. Právě na to téma, když má mozek v kalhotách. Má to 6 minut, takže buď to můžete odejít, nebo poslouchat. Jsou tam je to vlastně prostřih celou tou 2,5hodinovou přednáškou, která je teda k zakoupení. Já to vybalím rovnou, nemám s tím problém. Takže pouštím video a už můžete klidně psát různý dotazy do chatu nebo do komentářů, pardon, abych je viděla a pak se na ně vrhneme. V přednášce potkáte nejenom tedy aromaterapeutické smýšlení a zamyšlení, ale vlastně takový celkový holistický rámec a to, jak já to téma vnímám a jaké jsou možnosti. Pojďme si říct, kdo jsem. Jsem Kateřina Michálková a jsem průvodce psů a jejich lidí. Mým oborem, nebo mými tři obory, kterým se věnuji, je aromaterapie pro psy a jejich lidi, pohřebnictví a péče o pozůstalé psy a jejich lidi a vztah mezi psi, lidmi, vztah průvodce pro vztah psů a jejich lidí. Podíváme, co všechno vlastně pro to zvíře ještě můžeme udělat, protože ve hře není jenom rozkrok, ve hře nejsou jenom kulky, nejsou jenom varlata, ale to jaro a to libido a ta potřeba se rozmnožit, tak ta se týká celého toho zvířete. Pak se podíváme do sekce veterinární péče, pak jsou jiné strategie, to mají třeba koňovitý, nebo sloni, nebo vlastně i my lidé v podstatě, kdy my vytvoříme jednoho, dva, tři pár těch potomků za celou tu naši reprodukční dobu a těm věnujeme vlastně veškeré úsilí, nebo ty koňovití věnují veškeré úsilí, ty sloni, proto, aby ten potomek přežil, aby předal tu genetickou informaci, protože vědí, že mají za život třeba 2-3 šance a proto, aby teda předali ty svoje genetické informace dál. Prozdělíme si ty látky nebo zdroje, ty věci, které můžeme použít, tak si rozdělíme do tří základních kategorií a jsou to hydroláty, esenciální oleje a ostatní zdroje.
Jedná se tedy o růži, róza damascéna. Esenciální olej růže je poměrně drahá záležitost. Můžete se na trhu setkat z absolue z růže. Pro účely pohlavních aktivit u samců je jedno, jestli použijete esenciální olej nebo absolue. Je to na tom, co seženete, ale počítejte s tím, že je to nákladný esenciální olej. A opět prosím, u esenciálních olejů držte se latinský terminologie a počítejte s tím, že jsou to 100% koncentráty, velice silné látky, jsou to chemické látky, protože ač je to přírodní původ, ač je to z rostliny vydestilováno, tak je to nějaký produkt metabolismu té dané rostliny a je to prostě chemie. Spadají nebo esenciální oleje podléhají chemickému zákonu, způsobují chemické popáleniny, poleptaniny, pokud se používají neředěné. Opravdu není to jenom nějaká vůně do aromalampy. Esenciální olej jasmínu je to téměř podobné, jako to je u toho hydrolátu, tudíž jasmín primárně stabilizuje emoce, je to silný stabilizátor emocí, napomáhá tvorbě endorfinů, takže se na něj dá vytvořit závislost, dochází stejného efektu jako čokoška, nebo běhání, pohyb a podobně. A vlastně to je ten mechanismus, jak tomu zvířeti udělá líp, uděláme líp, protože ono je frustrované z toho, že se nemůže jít rozmnožit, je ve stresu, potřebujeme ty emoce trošičku schladit, potřebujeme stáhnout adrenalin a potřebujeme mu udělat dobře. A to je právě práce toho jasmínu. Protože doposud jsme mluvili dost obecně. Nebo ono to nebylo obecný, ale nebyly tam ty přímý situace. Takže. A v okamžiku, kdy teda už ta kůže tam je traumatizovaná a rozdrbaná a rozlízaná a vošklivá a zarudlá, tak bohužel doporučuji zamezit tomu lízání, aspoň to trošku snížit, protože se zvyšuje riziko sekundární bakteriální infekce, kterou si do té rozlízané kůže ten pejsek vnese a pak můžete skončit na antibiotikách and spray dry, jo? Takže postarat se o to. Pojďme se teď podívat do další oblasti a podívat se do toho, že není ve hře jenom ten rozkrok. Je to období lásky, kdy je zaláskovaný celý pes, celý zvíře a to jeho tělo je v nějaké zátěži, je v nějakém tlaku. Teď jsme to všechno řešili doma. Ten veterinář má tady v tom smysl, do téhle z toho tématu patří a patří tam v různých rovinách. Velice často se obracíte na veterinární lékaře pro gastrointestinální obtíže, to znamená obtíže trávicího traktu. Pojďme na poslední část naší přednášky, budeme pomaličku končit, už si tady povídáme 2 a čtvrt hodiny, nebo povídám. A to je téma toho, že tato sexuální aktivita a libido není pouze problémem vašeho psa, ale je to problém celé rodiny. Tak co, přátelé, dokoukali jste až do konce? Já tady ještě takhle vyhodím banner a teď už můžeme jít na věc. Takže jak jsem říkala, k tvorbě téhle přednášky, ze které jste teď viděli ten 6-minutový tutoriál, který je dostupný na webu, tak mě právě vedla ta komplexnost toho tématu, ty možnosti, které tady jsou, a věci, o kterých se úplně moc nemluví. Nebo si je nechceme připustit. To je jedno, na jaké to bude úrovni.
Vůbec to vnímání toho sexuálního chování toho zvířete je dost kámen úrazu, je to dost velký oříšek. Protože někteří lidé vnímají jakýkoliv pohyby, kopulační pohyby, si vykládají různě. Já tam se tomu zrovna úplně popravdě moc nevěnuju, tomu, jak si lze vykládat kopulační pohyby a jak, z jakého důvodu to třeba ten pes dělá. To je zase na jiný povídání, to je jiný příběh. Ale zrovna mi to naťuklo dotaz, který tady je. Je to dotaz z mojí facebookové skupiny. Já teďko nazdílím obrazovku, aby jsme ten dotaz, abych ho přečetla, protože je poměrně dlouhý. Je to komentář v mé facebookové skupině tedy. Až přestanu dělat tak to půjde. Tak. Facebooková skupina teda Průvodce psu aromaterapie vztah smrt a je to od mojí kolegyně, kamarádky, veterinářky a strašně fajn holky Sapči. A ten dotaz zní. Jak může laik rozeznat, jestli pes podmiňuje a dokazuje dominanci, nebo je to vyloženě sexuální chování? Měli jsme na návštěvě štěně, našich nekastrovaných pes si s ním hrál a pak na něj naskočil a kopuloval. Ale je to fakt sexuálně náruživý pes. Furt vyhledává feny venku a Skiri, to je její pejsek, když ještě nebyla kastrovaná, byl hotovej, ještě několik týdnů pohárání. Všichni tvrdili, že by to bylo dokazování dominance, no já si to nemyslím. Jednou jedinkrát to štěně usměrnil, jinak konejšil, anebo si vyloženě nechal skákat po hlavě. A podle mě, jak z něj byl zrušený a chtěl si furt hrát, tak to přeskočilo do sexuálního chování. Doma skáče i na kočky. Mrknu a odpověď, živák nedám. Tak, tadada, ukončuji sdílení, nebo já to tam ještě nechám chvíli. Tak, jak může laik rozeznat, jestli pes podmiňuje a dokazuje dominanci, nebo je to sexuální chování? A já ti tam, Sapče, dám ještě jeden vhled, že to taky může být chování, který tomu psovi pomáhá uvolnit se od stresu nebo ze stresu. Protože ty kopulační pohyby jsou pro psy, obecně pro zvířata a buďme upřímní, i pro nás, pro lidi, nejpřirozenější a nejuvolňující a nejenergeticky nejnáročnější prostor nebo situace. A u těch psů se stává velice často, že v okamžiku, kdy jsou opravdu pod tlakem, kdy jsou frustrovaní třeba z toho, že jim někdo nerozumí, nebo že mají nějaký počkej, dívám se a nejde mi dát koment. To je divný. Když napíšeš komentář pod to živý vysílání, tak to nefunguje. Když popojedu vejš, když dáš sem pod tohle živý vysílání, třeba ve skupině komentář napíšeš sem, tak to nejde. Hele, počkej, zveřejňování. No a já ho tady vidím u sebe, takže tady normálně bys měla napsat, mě se tím mělo dařit napsat komentář. Tak, ale já se k tomu vrátím, tady takhle sem. Takže ty kopulační pohyby, ten pes může dělat z několika důvodů. Za prvý teda to může být, jo, že seš na tabletu a nevidím tam možnost dát koment. Ale prostě mysle. Tak to je dobře, to je fajn. Hele, tak to nekomentuj. To asi není nutný. Asi to není potřeba. Takže, abych se k tomu vrátila. Ten pes může kopulovat teda z důvodu sexuálního vzrušení, z důvodu tlaku a tenze a frustrace, který má na té emoční úrovni. Může to být
i forma hry, i když to je dost diskutabilní, podle některých směrů etologicko-behaviorálních, dokazování dominance, já osobně s tím mám trošku problém, protože si myslím, že, nebo s touhle teorií mám problém, protože si myslím, že zvířata mají úplně jiný mechanismy pro to, aby ukázali, že jsou vůdčí jinému zvířeti nebo jinému psovi. A nemyslím si, že jít někoho vosexovat je pro ty psy jako první volba pro to ukázat mu, hele, já nad tebou mám navrch. Já si myslím, že to jako je úplně, že to není úplně přesná interpretace z lidského světa. Ale to je můj osobní názor. A jestli to je teda sexuální chování jako takový, tak může být, nedokážu říct. Ale podle toho, co ty popisuješ nebo si napsala, tak my nevíme, nebo já nevím, jak je to starý štině. To je jedna věc, protože otázka je, jestli už je třeba hormonálně aktivní. Jestli je to puberťák a byla to fena, tak to samozřejmě má nějaký tam vliv. Protože nevíme, jestli ta fena například se nepřipravuje na hárání a tadyhle ten fešák není fešák, ale dost dobrý prubíř, takže to dokáže odhalit. Nebo jestli je to pes a samec, a je bylo malinký to štině, já nevím, třeba 3-4 měsíce, tak asi úplně tam to sexuální chování a ta potřeba toho rozmnožení se asi nebyla úplně na prvním místě. A takže záleží na souvislostech, záleží na tom, proč se to, nebo jak je, v jaký hormonální fázi ten příjemce toho aktu byl. Já osobně, ale i podle toho, co ty tady popisuješ, si myslím, že za prvý ten pejsek může být opravdu dost dobrý prubíř, to znamená mít to svoje libido a ty sonary na nějakou háravku a na nějakou ženskou psí dost citlivý. A tam pak se naráží na to, že pro toho psa to chování už je vlastní forma zábavy. To jsou okamžiky, kdy například ani kastrace nepomůže odstranit tohleto chování, protože tam ta složka musím to dělat, protože hormony a pudy a dělám to, protože mě to baví a protože mi to přináší nějakou formu seberealizace, uspokojení, ne na té sexuální úrovni, ale na nějaký jako emoční, pocitový úrovni. Nebo je to pro mě útěk z mojí reality, protože mi v mojí realitě není dobře. Tak to jsou věci, které si myslím, že jsou mnohem podstatnější k řešení, než to sexuální chování jako takový. A podle toho, co ty popisuješ, tak za prvý on bude opravdu třeba milovník a mladý Casanova, který teda ví, na co ho má a ví, co s ním má dělat. Je dost možný, že třeba, a zase vařím z vody, jo, hypotéza, ale psala si nebo píšeš, že jestli to dobře chápu, je to pes rodičů. Takže otázka, jestli ten pes má dost potravy pro mozek ve svém životě, a jestli například on se nenaučil to, že tohle je to jako dobrá zábava, která ho uspokojuje v nějaké jeho seberealizaci. Jo, koukám, že ty píšeš, takže štěně 10 týdnů kluk, chlupatá kulička. No, tak za prvý to asi rozhodně nevnímám jako sexuální chování s potřebou rozmnožit se. To tam úplně nevidím. Takže když už, tak to může být nějaká emoční excitace, nějaká emoční špička, která pak měla za následek to, že on potřeboval někde upustit, vylejt ty prožitky. A to by ještě bylo i podle toho, co tady píšeš,
že on to asi dost používá jako nějaký nějaký mechanismus pro svoje uvolnění napětí. Jo, takže já si osobně nemyslím, že ten případ, který ty si teďko popsala v dotazu, by byl na úrovni sexuálního chování. Už vůbec si nemyslím, že je na úrovni dokazování si dominance, protože 10-týdenní štěně není konkurence a pokud on by ho vnímal jako konkurenci, tak ten pes má v tu chvíli ale někde fakt velký problém. Pokud vnímáš, pokud v tom vidíš to, že 10-týdenní štěně je mu nějakým soupeřem a on si to na něm potřebuje dokazovat. A nevidím ani v tomto sexuální chování. Myslím si, že tam dost možná mohlo být, ale zase je to hypotéza, mohlo být to, že on byl vzrušený a on není dostatečně emočně inteligentní, ten pes. To znamená, nemá jiný mechanismy, jak uvolnit prožívající emoce, tak je prožije tím a uvolní tím nejjednodušším a nejefektivnějším a nejznámějším chováním a to je ta kopulace, to jsou ty kopulační pohyby. Mnoho psů ty kopulační pohyby dělá právě ve chvíli, kdy je hodně excitovaných, kdy je hodně vzrušených, ale na emoční úrovni, ne na hormonální úrovni. Ta si k tomu pak přijede až potom, protože těma pohybama a třením toho penisu se dráždí prostata a ono se to k tomu pak přidá. Takže to je nějaká jako sekundární záležitost, ale a priori ten první mechanismus nebo ten první důvod pro to chování, to nebývá tohle. Takže je to ve smyslu, dává to smysl. Je ještě něco, co by si se k tomu když tak chtěla doptat? Tak, jak říkáš, mně to přijde ventilace, no a podle toho, co říkáš, jinak naše se mu věnují relativně dost, díky za další pohled, já si nemyslím, že je to dominance. Já se třeba sama emoční ventilaci neuvědomila. Jo, super, super. Hele, jo, já si jako myslím, že on k tomu možná bude mít otázka zase. Co je to za psa, jak je stabilní, jaký má naučený mechanismy, jestli se s ním jenom nepracuje, ale jestli se s ním dělají i klidové věci a věci na drive a snížení driveu, jo, rozjezd, start, jak on je zvyklý pracovat se svýma emocema. Co je to za plemeno, to znamená, jestli je to nějaký teriér, něco jako rychlýho, svížnýho, tvrdšího, něco, co má ten nervový systém takovej hodně jako napružený a stačí mu málo a vyjede si nahoru do špičky a jsem zaplavený a nevím, co s tím a šup a jdu si to tam jako nabouchat o nějakého plyšáka, kočku, nohu majitele, štěně. On kdyby já nevím měl, kdyby měl nějaký jiný mechanismy, například přinesu si míček, dám si ho do huby, budu s ním běhat, že jsem jako hrdopes a budu dělat kolečka a budu za to náležitě pochválen, tak za zvoněm můžeme říkat, že je uchylnej na balónek, ale mu to pomůže. Třeba. Píšeš ještě, že je nervóznější, že je to pekines, že je mu letos 10. Jo, tam ještě mě napadla jedna věc vzhledem k věku, že někdy ti pejskové takhle starší jsou v nějaký kontinuální, tichý, dlouhý, jemný bolesti a ty kopulační pohyby můžou používat pro uvolnění toho stresu z toho fyzického diskomfortu. Jo, a tady se nebavím o bolesti, kterou zdetekuješ jako veterinář klasický, ale zdetekuješ třeba jako fyzioterapeut, fasciální, nějaký tenza a takovýhle věci. Není to můj obor, je to na toto probrat s někým jiným, ale vzhledem k věku vlastně ta nějaká, jak to nazvat, nějaký jako fyzický diskomfort tam může být. A to sexuální chování tomu může dost pomoct pro úlevu od toho tlaku,
který v něm je. Tak. Zatím ještě nikdo nic, ale nevadí. Děkuji, Sabčo, to byl moc hezký dotaz. Ač, jo, a ještě jako mi napadá, jak to jako tomu lajkovi vysvětlit. No jako na první dobro mě napadá asi to, zkusit ho uvést do celého kontextu té situace, jo. A když to řeknu, jemně ho donutit nebo dovést k tomu, aby se zamyslel nad významem toho, co říká, jestli desetiletý zkušený nervově nestabilní nebo vzrušivější pes, který má sklony k tomuhle chování, tak jestli jako bude mít logicky potřebu dominovat a podmiňovat si desetitýdenní štěně, tak to v lidské analogii znamená, že 80-letý děda jde dominovat nad novorozencem. To je trošku blbost, že jo? Takže protože ten novorozenec není konkurencí, jo? Takže v okamžiku, kdyby dominoval nebo kdyby tohle dělal nad 7-8 měsíčním puberťákem, tak dobře, tam se jako o tom asi můžeme nějakým způsobem pobavit. Ale u takovýhleho mimina si myslím, že když prostě se nad tím ty lidi zamyslej, tak jim to prostě musí dojít. Já se jako omlouvám, ale to prostě jim jako musí dojít. To není přece možný. No, takže asi tak. A mě teď napadá, jestli někdo z vás, jo, jenom, že to je dobrá analogie, to je stará škola prostě, no. No, jasně, že jako stará škola, to jo, no, tam jde jenom o to, to je jako s dětma, že jo? Máš jako u výchově dětí, to je nemlich to samý. Spousta lidí dřív něco řekne, než se nad tím zamyslí. A když se nad tím zamyslej, tak jim třeba dojde, že řekli blbost a pak už to ale nevemou zpátky, protože neumějí, nechtějí říct, že se spletli a že nad tím nepřemýšleli. Tak, dřív se bralo jako dominance, jako dokazování dominance, žádný jiný pohled se nedělali. No, jasně. To je pravda, no. To bylo jako v době těžkých svazarmů a to bylo v době, kdy tady byl jiný režim a jiný pohledy vůbec na svět a vlastně to jako bylo i ve školách a ty se z toho vymaňujou dosud a vlastně jako celá společnost byla postavená do toho, já jsem někdo, ty seš někdo, jakýkoliv tvůj odpor bude náležitě potrestán, nemůžeš mít svůj názor, musíš poslouchat, protože seš mladší, musíš poslouchat, protože seš nižší zaměstnanec, musíš poslouchat, protože a já tady nad tebou budu dominovat, že? To je prostě celý smýšlení staršího světa. Tak, já spíš přemýšlím, jestli vás někdy někoho napadlo se od toho pejska v období tady toho sexuálního ladění, tak jestli vás napadlo se o něj postarat preventivně a dopředu a postarat se třeba i o jeho energetický výdeje a vůbec popřemýšlet nad důvodem toho jeho chování. Abych se přiznala, tak zatím s kým vším jsem o tom mluvila, tak to nikoho úplně nenapadlo. Takže klidně se přiznejte, nebo že vás to nenapadlo, nebo napište, mě to napadlo, já to dělám. Budu moc ráda, protože v okamžiku, kdy přijde tedy čas jara nebo podzimu, to znamená čas rozmnožování se, tak
ty samčí pudy jsou tak silný, že v tu chvíli ten pes nemá potřebu jíst, nemá potřebu spát, nemá potřebu být v sociální interakci s kámošema, nemá potřebu si hrát, nemá potřebu s náma spolupracovat, nemá potřebu nás poslouchat, protože má jednu jedinou potřebu a to je předat svoje geny dál, zajistit přežití svého druhu, svého já, svého potenciálu a vlastně v tuhle tu chvíli všechno ostatní jde do pozadí. On ví, že je schopný například 3-4 dny týden vydržet bez jídla. Jo, bude to náročný, jo, bude to krušný, ale on je přece v roli nebo v situaci, kdy musí najít tu nejlepší ženskou, že jo? Tu nejlepší matku svých budoucích dětí. A to jídlo přijde. To prostě jako ví, že zas bude, že si někde něco uloví, sežene, že se o sebe postará. A ten pes v tu chvíli nedomýšlí důsledky. On fakt není schopnej domyslet to, že mu bude blbě z toho, že má hlad. Není schopnej domyslet to, že mu spadne glykémie a skolabuje. Není schopný domyslet to, že ho bude pálit žáha, když bude odsumlávat moč a hárající fenů krev menstruační nebo děložní. Není schopný domyslet to, že si z toho může uhnat až nějaký krvavý průjem a vlastně jako dost náročný a ošklivý věci. A je mu vlastně jedno, že bude unavený. Je mu jedno, že půjde do nějakého energetického deficitu. A protože ví, že má pak zase půl roku na to, aby to dohnal. Že může vydat své maximum. A tahle ta razance a tahle ta energie, ve které to zvíře žije, tak je pro nás, pro lidi, dost velký problém a dost velká komplikace. A vlastně já se v té přednášce snažím vám dát tipy a vhledy a možnosti, jak tohleto období tomu psovi ulehčit a usnadnit. A třeba právě vytvořit nějaký energetický balanc. Nebo jedna z věcí je to, jak může vytvořit energetický balanc pro to, aby nebyl v takovém mínusu, v takovém deficitu a aby byl schopnej třeba být víc v té hlavě a méně v těch kalhotách. Takže za mě je určitě super nějaká podpora, ať už probiotická, prebiotická, nějaký jako jonťáky, energetiáky a takovýhle věci. Tak to si myslím, že je jedna z velice důležitých věcí. A pak je velice důležitá věc rozeznat právě to, jestli je to pro ně nějaká forma zábavy, nějaká forma úlevy, nějaká forma odpočinku, nějaká forma nevím, jak to nazvat. Mám jako vypadný slova. Tak jako hry, jo, protože on prostě může být tak starý, zkušený mazák, že ví, že jakmile začíná jaro a začíná to tikat, takže že nastává měsíc a půl velkého lovu a velké zábavy, nebo měsíc, nebo nějaká taková doba. A je hrozně důležitý si uvědomit, že v tu chvíli na toho psa nemůžeme mít zase tak velký nároky. Že jako je docela dobrý snížit ty svoje kritéria a zobnout si Lexaurin a dát si kafe a jít se vyspat, anebo se jít projít do přírody a psa nechat doma. A spíš zazdrojovat sebe jako majitele, který musí tohle to všechno nějakým způsobem ustát s tím svým psem. No a pak je součástí přednášky samozřejmě sada receptů pro aroma podporu tady v tom období, protože si myslím, že aromaterapie přináší poměrně slušný díl pro úlevu všech a nejenom psa, ale i člověka. Protože ovlivnění těch hormonálních drah
se dá udělat. Já samozřejmě neříkám, že jakmile tady budete pse něčím matlat nebo budete mávat něco inhalovat, takže on bude sedět na gauči a plést čepici místo toho, aby šel lovit ženský, to asi úplně ne. Ale třeba se stane to, že to nebude tak horký a nebude z toho tak vyřízený a nebude to tak dramatický. Tak, tady jsem vám pustila banér, najdete ten kurz na, nebo přednášku k zakoupení, kurz, záznam, nevím, nazvěte to, jak budete potřebovat. Já sama se přiznám, že s tím mám velký problém, jakou používat terminologii. Na webovkách průvodcepsu.cz a jsou tam banery a je tam banner, když má mozek v kalhotách. Víte co? Já vám ho nazdílím. Ať to vidíte, kde to je. A můžete se na to podívat. Tak, tadyhle to nazdílím. Takhle, tam měli byste to vidět. Ještě se na to zkusím podívat, jestli to fakt vidíte. A projedeme to. Takže na webu jsou tady dole, když si jedete zhruba do prostřed, prodejní banery. A tady je, když má mozek v kalhotách. Jsou tam ty dva bíglové, který se voňuňávají. A když to rozkliknete, tak já jenom přepnu sdílení, protože je to na jiný stránce. Tak když to přepneme, což se stalo právě teď, tak tady máte to video, ten tutoriál, co jsem vám pouštila, a pak teda nějaký informace o tom, co to je ta přednášce a co všechno můžete se těšit, co všechno dostanete. Takže je to 2,5hodinová přednáška, PDF ke stažení s 38 slajdama, přednášce 10 profilů esenciálních olejů, 3 profilů hydrolátu a 8 receptur, které se dají použít. Přístup dostanete na 6 měsíců. Máte tam garanci vrácení peněz do 30 dnů. Můžete si objednat individuální směsi v podobě vzorku, protože chápu, že ne všechny esenciální oleje třeba máte doma, a vůbec vyzkoušet, jestli to pro toho vašeho psa je. Domluvila jsem slevy u některých prodejců esenciálních olejů. A pak tam máte ještě 30-minutový bonus, kde máte nejdřív video, jak se ošetřuje pejsek aromaterapií v rámci tedy aromaterapeutické školy nebo výcviku, který s holkama děláme. A pak tam je nějakých 20 minut rozklíčování toho, co ten pes dělá s těmi esenciálními oleji. No a tady už jsou takový nějaký typ, jako klasický organizační věci a tady je od Helči nějaká krásná recenze. Takže si to můžete přečíst v klidu. A já jsem ještě vymyslela, že vám dám slevu 20%, ale jenom těm, kdo si o ní napíšou. Takže napíšete do komentáře pod tady to video heslo Jaro a já vám pošlu do Messengeru slevový kód na 20%. A platí to do... do konce března. Dáme to na měsíc. Takže i ti, co budou koukat do záznamu, pokud to video někde vyšťouráte a napíšete do komentáře Jaro, tak já vám pošlu do konce března slevovej kód na 20% pro nákup této přednášky. Tak. Přemýšlím, co s váma, protože nikdo nepíšete dotazy, to znamená, že vám je všechno jasný nebo vás to téma nezajímá. Ale to je v pohodě. To, s kým jsem počítala, takže je to něco, co
protože vím, že se na to bude spousta z vás koukat ze záznamu. Takže proto říkám, že mě to nerozhodí a nedostane. Já se nedám. A přemýšlím, co budeme dělat, na jaký téma bude živý vysílání příště a kdy bude. A to je něco, co vám prozradím teď, protože příští živý vysílání bude v pátek, už teď v pátek. Je to divný, budou dvě vysílání v jednom týdnu. A bude v pátek od 7 hodin a budu se bavit s majitelkou, budu mít hostku, to bych vám ještě mohla říct. A bude to majitelka firmy Miss Miriva a je to firma, která vyrábí památeční předměty. Památeční předměty ze srsti, z koňských žíní, z popela, vlastně z nějakého materiálu, který vy dodáte. A budeme se bavit na téma památeční předměty, mají svou významnou roli v truchlení. Takže už teďko v pátek od 7 hodin, zase tady takhle po Facebooku, uvidíme ještě, jestli YouTube kanál, ten jsem dneska nerozchodila, a jestli Instagram, ten se mi taky nepoved, takže uvidíme ještě, ale určitě to bude ve skupině, a určitě to bude na profilu průvodce psů a jejich lidí Katka Michálková. A já si myslím, že to udělám i u sebe na Facebooku, protože ten YouTube a ten Instagram, tam mi to ještě nějak nefachá. Tak jo, přátelé, odkaz na přednášku máte tady. Kdo si napíše do komentáře poznámku Jaro, tak dostane 20% slevový kód. Akce platí do konce března, takže zhruba měsíc. A já se na vás těším v pátek. Tak jo, tak se mějte. Pa, pa.